to jedno. Ale, ty co říkej, dole. Chceš počkat. Je znělka. Jdeš fakt trapný. Takže dobrý den, vážení televizní divočáci. Vlastně na sebe mám z odpolední televizních novin. Takže nyní připojíme na jednu velmi zajímavou reportáž. Do Olomouce zavítal známý olomoucký podnikatel a student a šel si občihnout jeden exkluzivní klub jménem Goliáš. Takže přepojujeme na tuto reportáž. Takže dobrý den, pane. Jak vám chutná tato suchá voda? Vynikající. V kombinaci se sušenkama, které jsme tady dostali, je opravdu excelentní. A já už tu třetí asi fakt nesním, ale kdybyste... Já si dám za chvíli si dám. Fakt to dobré, doporučuji. Jinak, jak jste spokojen v tomhletom exkluzivním podniku? Je tady fakt pěkně. Nelíbí se mi tady ten trávník posekanej. To fakt cením, že si s tím dali takovou práci, jo. Protože to vím z vlastní zkušenosti, že jako posekat takhle nakrátko trávu na zahradě je opravdu mění. Tady se jim to podařilo fakt excelentně a je to fakt skvělé, no. fakt jsem spokojený tady. A ze stravou jste také spokojen? Strava byla taková trošku suchá, ale dobrá. A proslýchá se, že vám donesli poslepované zbytky. Tak. To je docela možné, no, tak to asi bylo z toho důvodu, že vlastně já jsem zvyklý už od malička, jo. Já jsem od malička zvyklý dojídat zbytky doma. Jo, a je možné, že mi to jako fyziologicky poznamenalo, že rozumíte, že prostě už to na mě jde poznat, jo, že dojídám zbytky. Ano, no, takže vlastně ocením, že tady ta obsluha tak pozorná, že si to všimla a automaticky mě donesla teda suchý zbytky postupovaný. Ale mě to nevadí, jo, ale zase na druhou stranu bych byl radši, kdyby mi to řekl dopředu, že dostanu zbytky. Já si takhle jako připravu, že jednou budu mít konečně normální jídlo, jo, a pak zase dostanu jako slepenec, jak. Ano. Ale jako najedl jsem se, takže je to úplně v pohodě, no. Ne, takže jste zvyklý a... Jsem zvyklý, no. Jasný. To je zvyklý, no. Jinak suchá voda, tu si chválíte teda. Já jsem chtěl původně jako bez bublinek, jo. Donesl, že neměl, jo, neměl. Kdyby měl, tak určitě donesl bublinek, ale neměl, tak máme jako jedně perlivou vodu, ale... Mě nevadí, jo, ty bublinky potom vypustím nějak jinak, jo, z těla. Jasné. Tak my vám děkujeme za informace, mějte se. Tady potom ještě tu sušenku, jo? Jo, já si dám, ano, děkuju. Naschle. Naschle.